Já vás vítám u dnešního videa. Je to už více než 2 roky, kdy jsem udělal video, kdy jsem 30 dní omezil příjem cukru tuku a zřel jsem kardio. V dnešním videu udělám něco podobného, ale se dvěma velkými rozdíly. Pokud jste video viděli, to minulé, tak víte, že jsem vážil v té době 68 kg. Dneska mám 81 kg a druhá další změna, kterou udělám, že každý den udělám 100 kliků. A samozřejmě 100 kliků mimo trénink, to znamená 100 kliků dopoledne a poté trénink odpoledne. Pojďme se podívat, jak momentálně vypadám. Váha 81 kg. Pojďme na těch 100 kliků. Máme tady 15. den, pojďme se podívat, jaké změny jsem udělal s mídelníčku. Místo normální mozzarelli skupu mozzarella light, což je o 10 gramů tuku méně. To samý s jogurtem, tento jogurt má 5 gramů cukru a ochucený jogurt, ten má tak 15 gramů cukru. Když mám chuť na sladký, tak si tam třeba hodně ovoce, obvykle jabka, že jo, nějaký hrozno, broskve nebo banány. Když mám chuť na pití, tak sladké pití pouze šumivý nápoj nebo kreatin, ale jinak vodu. A samozřejmě hlavní jídla, kuřecí maso nebo tofu. Máme tady poslední den, to znamená poslední 100 kliků. Pojďme na ně. Kliky budeme dělat samozřejmě na sluníčku. Uděláme 5 sérií po 20 opakováních a 2 minuty pauzy mezi každou sérií. Posledních 5. Hotovo. Jsme na konci výzvy a já se podívat se, jak vypadám a srovnat to s prvním dnem. Momentálně vážím se za 8. Když jsem začínal, tak jsem o 3 kg víc. Pojďme na to. Nalevo vidíte fotku z prvního dne. Napravo fotku z neposledního. Pojďme si to sváně srovnat s výzvou, která byla roky zpátky. Pojďme si srovnat, jen tak pro zajímavost, fotku z minulé proměny. Nalevo vidíte fotku z minulé proměny, kdy jsem začínal, a napravo vidíte fotku z dnešní proměny, kdy jsem začínal. Pojďme se tam dát obě fotky z konce proměn. Nalevo vidíte fotku 2 roky starou a napravo vidíte fotku z dnešní proměny. Tak jo, pokud se vám video líbilo, tak určitě doporučuji odebírat, protože na kanále chystám opravdu zajímavé videa o cvičení. Pokud budete odebírat, tak se vám uvidím příští týden v úterý u dalšího videa. Budu se těšit.